příklad číslo 38 – potisk datového CD. Cílem příkladu je vytvořit potisk datového CD, včetně loga. Začneme tím, že si vytříme mezikruží, ve kterém pak bude vytvářet motiv. Protože známe přesné rozměry, průměr CD a vnitřní průměr netisknutelné oblasti CD, nadefinujeme si kružnice představující disk číselně. Na panelu nástrojů klepneme na ikonu pro vytvoření základních objektů a v otevřené nabídce vybereme kruh. Po vybrání kruhu se nastavíme zhruba doprostřed dokumentu do jeho horní části a jednou klepneme levým tlačítkem myši. Zobrazí se dialog elipsa. Protože známe přesný průměr CD, víme, že má 120 mm, tudíž i šířka a výška kruhu bude 120 mm. Tyto hodnoty doplníme do dialogu šířka a výška. Následně klepneme na tlačítko OK. Vytvoří se kruh, v tomto případě spíše kružnice, a nyní si ji umístíme číselně tak, abychom s ní dále mohli pracovat. Záměrně říkám, že si ji umístíme přesně a číselně. Číselně proto, protože uvnitř tohoto kruhu budeme vytvářet další kruh o průměru 40 mm, který bude tvořit netisknutelnou oblast. Je proto velmi důležité, aby obě kružnice měly stejný střed. Číselné nastavení polohy objektu provedeme následovně. V pravém panelu nástrojů klepneme na ikonu křížku, jedná se o tuto ikonu, a tím se aktivuje galerie transformace. Zde jsou důležité dva dialogy, dialog X a dialog Y. Dále je pak v levé dolní části důležité toto schéma. Zde si prosím povšimněte černého čtverečku uprostřed ostatních čtverečků. Tyto čtverečky představují úchopné body. Je nutné, aby se černý čtvereček nacházel uprostřed. Pokud by se nacházel zde, zde nebo například zde, bylo by to špatně. Musí se nacházet uprostřed. A to proto, že objekt budeme číselně přesouvat na střed. Do dialogu X a dialogu Y dopíšeme hodnoty 100 mm. Tím nastavíme, aby střed kružnice byl vzdálen 100 mm od pravého a horního okraje. Klepneme na tlačítko Použít. Nyní můžeme zavřít okno galerie transformace a nastavíme barevnou výplň kruhu. To provedeme tak, že aktivujeme další z galerií pomocí klepnutí na tlačítko Kyblíku. Zobrazila se galerie Výplň, kde klepneme na rozevírací nabídku Typ. Podle předlohy má vycházet bílá barva ze středu kruhu a směrovat směrem k vnější hraně kruhu, kde se má měnit postupně do žluté barvy. Tomu odpovídá typ výplně kruhová, klepneme na ní a zde můžeme nastavit její parametry. Toto políčko barvy udává, jaká bude barva u vnější části kruhu. Klepneme na něj a nastavíme zde žlutou barvu. Toto políčko udává, jaká bude barva ve vnitřní části, ve středu kruhu. Klepneme na něj a zde nastavíme bílou barvu. Náhled na to, jak bude kruhová výplň vypadat, máme zde v tomto políčku. Aplikovat na kruh jej můžeme velmi snadno. Stačí klepnout na tlačítko Použít. Nyní opět můžeme zavřít galerii Výplň klepnutím na zavírací tlačítko. Zvětšíme si oblast kruhu, aby se nám s ním lépe pracovalo. Zvolíme nástroj Lupa, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a označíme oblast, kterou budeme zvětšovat. Dalším a zřejmě nejtěžším úkolem bude vytvořit text na křivce. Jedná se o text copyrightu, tedy text Copyright Karel Novák 2007, všechna práva vyhrazena. Tento text má být podle předlohy umístěn zhruba někde v této části.
Abychom mohli vytvořit text na křivce, je nutné nejprve vytvořit samotnou křivku, na které se text bude nacházet. Celý postup, který si následně ukážeme, lze provést různými způsoby. Navíc celý následující postup může být v každém programu prováděn zcela odlišně. Vytvoříme si tedy nejprve kružnici, na které se text bude nacházet. Vybereme nástroj kružnice. Klepneme jim zhruba do středu již vytvořeného kruhu a šířku a výšku kružnice nastavíme menší. Zhruba na 113 mm, než je průměr kompaktního disku. A poté klepneme na tlačítko OK. Pro lepší přehlednost nastavíme prázdnou barvu výplně, tím, že se nastavíme na spodní paletu barev a pravým tlačítkem myši klepneme na průhlednou barvu. A nyní podobným způsobem jako v předchozím případě nastavíme pozici tohoto nově vytvořeného kruhu, respektive kružnice. Tedy aktivujeme si již známým způsobem galerii transformace a opět umístíme kružnici na střed, který v našem případě je 100 a 100 mm. Poté klepneme na tlačítko použít. A nyní nás čeká samotná operace umístění textu na křivce. Tuto operaci provedeme tak, že se nastavíme na ikonu písmene T nebo písmene A, podle toho, jakou operaci s textem jsme prováděli naposled, a vybereme zde ikonu písmene A. Přirozeně, pokud ikona písmene A byla na panelu nástrojů zobrazena, stačilo na ní klepnout. A nyní tímto typem kurzoru klepneme na kružnici, jedná se o vnitřní kružnici, kterou jsme si právě vytvořili. Klepneme na ní jednou levým tlačítkem myši. Zobrazily se dvě zdánlivě chaoticky umístěné kružnice modré barvy. Tohoto efektu si naprosto vůbec nebudeme všímat a začneme opisovat text podle předlohy, tedy text C. Karel Novák 2007, všechna práva vyhrazena a tak dále. Jakmile text dopíšeme, nastavíme jeho parametry. Označíme jej do bloku, tedy stiskneme klávesovou kombinaci CTRL a A a v horní části výrazným způsobem zmenšíme písmo. Poté klepneme na tlačítko písmene P, protože písmo nemusí být tučné. Velikost a typ písma už zhruba odpovídá velikosti a typu písma na předloze a nyní nás čekají zásadní operace, pomocí kterých můžeme písmo umístit přesně tak, jak je na předloze. V hlavní části klepneme na tuto ikonu. Jedná se o ikonu, která nás přepne do režimu tvarování textového rámce. A nás v tuto chvíli zajímají tyto nástroje. Jedná se o nástroje, pomocí kterých můžeme umístit text nad nebo pod rámec, můžeme jej převrátit či překlopit. Pomocí těchto ikon, konkrétně této ikony, nastavíme text tak, aby jednak byl umístěn na křivce, nikoli pod křivkou, a jednak aby byl směřován zleva doprava, tedy nebyl překlopen. To se mně v tuto chvíli podařilo. A zbývá ještě dořešit, aby text začínal zhruba v této části. To lze opět provést několika způsoby, například tak, že celý textový rám na křivce označíme tak, aby se choval jako jakýkoliv jiný objekt. A nyní jej standardním způsobem můžeme natočit. A poté umístit na požadovanou pozici.
Připomínám, že schopnost natočit objekt provedeme tak, že se na objekt nastavíme, pakliže na objekt klepneme pouze jednou, zobrazí se u jeho rohů nebo stran úchopné body a pakliže na objekt klepneme dvakrát, respektive po druhé, zobrazí se další typ úchopných bodů, pomocí kterých je možné celým objektem otáčet, pakliže se nastavíme na některý z jeho rohových úchopných bodů. Tady klepnu po druhé a natočím text tak, jak je třeba, případně tak, jak je zadáno na předloze. A pomocí levého tlačítka myši spolu s táhnutím myši je možné umístit objekt na požadovanou pozici. A nyní vytvoříme vnitřní kruh. Na panelu nástrojů vlevo klepneme na nástroj pro vytvoření kruhu, nastavíme se do již existujícího kruhu a jednou klepneme levým tlačítkem myši. Zobrazí se dialog elipsa, kde zadáme do dialogu šířka i výška 40 mm. 40 mm proto, že podle zadání víme, že průměr vnitřního kruhu je právě 40 mm. A poté klepneme na tlačítko OK. Kruh se vytvořil mimo naši požadovanou pozici, ale to v tuto chvíli nevadí. Nastavíme si jeho barvy. Výplň kruhu, který jsme právě vytvořili, bude bílý, proto se nastavíme dole na paletu barev a pravým tlačítkem myši klepneme na bílé políčko. Obrys kruhu bude černý, tato barva je již nastavena, pokud by nebyla, klepli bychom levým tlačítkem myši na černé políčko. A nyní je velmi důležité umístit tento námi nově vytvořený kruh na stejnou pozici středu, jako již existující žluto-bílý kruh. To provedeme velmi snadno. Ponechali jsme si otevřené okno transformace, kde do dialogu X zadáme 100 mm a do dialogu Y rovněž 100 mm. Poté klepneme na tlačítko Použít. Díky tomu je zajištěno, že vnitřní i vnější kruh mají stejný střed. A nyní vytvoříme vnitřní kruh. Na panelu nástrojů vlevo klepneme na nástroj pro vytvoření kruhu, nastavíme se do již existujícího kruhu a nyní doplníme texty podle předlohy. Nastavíme se na nástroj pro vytvoření textu, kde dlouze stiskneme a držíme levé tlačítko myši a vybereme ikonu písmene T, nikoli ikonu písmene A. Poté se nastavíme do horní části obrázku disku, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem doprava dolů a tím vytváříme textový rám. Zde uvolníme levé tlačítko myši a můžeme obsat text podle předlohy, tedy hlavní záloha dat. Text si označíme do bloku, například klávesovou kombinací CTRL a A, a nastavíme jeho parametry. Text má být bezpadkovým písmem, tento parametr splňujeme. Nastavíme jeho velikost. Klepneme na tučné písmo, tedy ikonu písmene B, a klepneme na zarovnání na střed textového rámu, tedy na tuto ikonu. Dále nastavíme barvu písma, která je podle předlohy červená, a to provedeme tak, že se nastavíme do spodní palety barev a zde klepneme pravým tlačítkem myši na některý z odstínů červené barvy. Důležité je klepnout pravým tlačítkem myši. Tím by text hlavní záloha dat mohl být vytvořen. A nyní vytvoříme text v pravé části kompaktního disku. Opět klepneme na ikonu písmene T pro vytvoření textového rámu.
stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme na pozici, kde si přejeme umístit textový rám. Poté uvolníme levé tlačítko myši. Předtím, než začneme psát text, můžeme text upravit. V horní části nastavíme velikost textu, případně ostatní parametry textu. A můžeme začít psát text. Vlastnosti textu můžeme upravit, a to tak, že si text označíme do bloku. V našem případě upravíme texty položek, to znamená fotografie, účetní data, dopisy a tabulky, které si nepřejeme mít tučným písmem. Tedy označíme proto tuto část textu do bloku a klepneme na tučné písmo. Tím je textový rám hotov a podobným způsobem vytvoříme další textový rám, který bude v dolní části disku. Opět klepneme na ikonu písmene T a vytvoříme textový rám. A opět můžeme začít psát text. Text označíme do bloku a v horní části nastavíme vystředění textu. Poté nastavíme do bloku pouze první řádek, protože podle předlohy pouze první řádek je tučný, a klepneme na tlačítko písmene B, tím stučníme řádek. A nyní jednotlivé texty upravíme. Nastavíme se na ikonu se šipkou. Na první pohled je zřejmé, že nadpis by měl být umístěn spíše doleva, tedy klepneme na nadpis, stiskneme a držíme levé tlačítko myši na nadpisu a táhneme směrem doleva. Případně můžeme zvětšit typ písma nadpisu. To provedeme tak, že dvakrát levým tlačítkem myši klepneme do textového pole, text označíme do bloku, a velikost nadpisu můžeme ještě zvětšit. Nyní opět klepneme na tlačítko přesunu, na tlačítko se symbolem šipky. Nastavíme se na tento textový rám, klepneme na něj, poté stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem dolů tak, aby text byl zhruba na středu. A to stejné provedeme i s textem v dolní části disku. A nyní zbývá poslední úkol a tím úkolem je vložit zhruba do těchto míst logo. A ve stromové struktuře nalezneme soubor logo-cd.tiff. Klepneme na něj. Není žádný problém velikost zmenšit, a to tak, že potřeby a tak, aby odpovídal na průhledné pozadí. Průhledné pozadí ovšem můžeme dodělat přímo v kalistu, a to tak, že v hlavní nabídce klepneme na položku bitmapy, v horní části klepneme na nástroj koulasti uprostřed písem, tedy klepa ve slově kompakt, a průhlednost se okamžitě projevila do loga v dokumentu. Tímto okamžikem je celý příklad hotov.